Už začínáme. Zdar se lidi, mé jméno je Lukáš Helka a dneska jsem tady s Adrianem Grejcerem. A dneska máme na plánu udělat, dodělat ty chodby a boky stran. Takže jdeme na to. Jdeme. A že... Koukejte, tady jsme postavili nějaký to, jsme postavili posteli a já tady začnu dělat zeď, tady začnu dělat. Počkejte asi chvilku. Jsem tu zpět a jdeme to dodělávat. Adriane, jdi třeba dělat, tady tu zeď třeba udělej. Jakou? Tady to teďka dělám? Ne, tady tu zeď udělej. Tady tu. Jakou? Vedle tebe. Jo, tady. Jo. No, jak se máte, dámy a pánové, jak se vám dneska vedl ve škole? Napište to do komentářů, jestli to chcete to napsat. A máš, Adrian, Instagram? Jo, mám. Tak tam dám Adriana Grejcera, tam dám. Do popisku videa máte, do popisku videa budete mít Adriana Grejcera Instagram, Facebook, YouTube a můj tam budete mít Facebook, Instagram a YouTube tam budete mít. Jo. A můžete tam třeba i napsat, co byste chtěli změnit na tomhle. Adri? Ano. Proč písnička nehraje? Protože mi to moc řve, dámy a pánové. Takže ta písnička je trošku mimo, takže teďka bez muziky trochu, jo. Ano, počkejte, já tam jenom pustím jako... Až bude s muzikou, nebo nemáme to dobře naladěný, víte my jsme prvně, osmátí jsme, ale ne takový až moc, víte, víš co. Lukáš, jsi tam? Ano, pardon, že tady je reklama, ale pustíme se nějakou písničku. Jdeme na to. Jdeme dodělávat zdi, dámy a pánové. Doděláváme tady, zdi tady musíme dodělávat. Dámy a pánové, nestresujte se, nakonec vám všechno ukážeme, jak to všechno dopadlo. Bude to nejlepší. Uvidíte Jo. A dáme pak vám i do popisku videa tuhle song. A Adrian je můj asi nejlepší kamarád, takže když budeme natáčet, tak jenom s ním. Dámy a pánové, máte, můžete se na něj třeba i kouknout, když pojede live. Když napíšete jméno YouTube, Adrian Grejcer a tam můžete dát live. A můžete koukat na live. Jo. A můžete tam asi nějak, prosím, třeba 15-20 odběrů dát. Že nás podporujete a pokud, pardon, že to byl Messengers, ale pokud třeba překonáte u mě na kanále 10 odběratelů, tak udělám speciál, že si bychom mohli natočit video, třeba Adri, jaký třeba video?
A musí to být něco speciálního. Co ještě jo, třeba... Jo, Ask bychom mohli na to... Ne. Jo, Ask. No a sekundu, dámy a pánové, jenom sekundu, kolik to jede minut už. Sakra. To je asi na nahrávání. Dobrý, ještě asi 5 minut to bude nahrávat. To budu... A písničku tam dám jako Adry do toho. Jo, tohle asi. Povězte, co jste dneska měli za hodiny v škole, můžete to napsat do komentářů, jestli nechcete, tak napište to. Ale kdyby jste třeba překonali třeba těch třeba 10 odběratelů, tak by byl speciál, že bychom si třeba udělali, že by třeba Adrián přijel za mnou a mohli bychom třeba udělat nějaký speciál, třeba třeba mohli bychom udělat, jo, jo, fakty o nás, jo, fakty o nás. No, to by bylo asi nejlepší, těch fakty o nás. 10 faktů o... Počkejte, za chvilku se vrátím. A že jsem tu zpět. A můžeme to dodělávat. Jo, a jsem to chtěl doříct to video. Že by ten fakt by byl u mě na kanále. A jestli by se vám to video líbily, těch dva fakty, jako 20 faktů ode mě, 10 faktů ode mě a 10 faktů od Adriana. Sak. Mám ta... Co to je? Co to je? Dobrý, už to je dobrý, jsem to spravil. Jestli se vám video bude líbit, tak dejte like. Mohli byste dát i třeba koment a můžete dát i třeba 70 zhlédnutí byste mohli dát. A dneska to asi ty zdi, protože to je těžký dodělat, mohli bychom třeba dodělat příště, protože víte, my bydlíme v jeskyni, takže to, aby nám nikdo nerozbil to, barák, ale IP budete mít v popisku videa. Ano, budete mít v popisku videa, že jo, Ady? Co to je tady? A potom vám ukážeme naší truhlu, kolik toho tam máme, ještě to tam všechno doplňujeme. Potom tam dáváš truhlu, tam dáváš. Potom tam dáváš dříví. Dávám tam dřívo. A jestli byste chtěli pokračovat téhle sérii, že budeme hrát Minecraft, ale jako třeba bychom mohli třeba, jo, já vím, to bychom mohli natáčet. Víš co? Znáš 10 typů třeba školáků? 10 typů školáků, Jo. jakože myslíš, že třeba bod je takové, já nevím, já to mám vysvětlit to ty, já to nechápu.
dámy a pánové, já to teďka potřebuji vystřihnout, protože nemůžu hrát, takže uvidíme se později. Dobře jsem to zpět a vrátili jsme se k tomu tématu. Můžeš, Adriáne, mluvit? Jak tady Lukáš zmiňoval, že lidi jako, teďka nevím, jak to správně říct, jako, jaký jsou lidi, typy různých lidí, Má třeba ale prostě 10 typů lidí, třeba jako dítě versus teenager. Prostě dítě, já nechci stávat, já nechci do školy třeba. A třeba teenagery. Zase to nestíhám, přijdu pozdě do školy. A třeba dítě. Já tam vždycky budu dřív, než zazvoní. No, třeba takhle. takže jasný. Ale ten ask jako ten 10 faktů o mně a 10 faktů o Adrimu. To bychom třeba mohli natočit zítra. Ty kámo, já nevím, jestli mám to, jestli fakt, zapevně. Jak jo? Jestli tady to asi to video za chvilku ukončíme. Ano, ukončím to. Jo, protože se mi vybíjí baterka na telefonu. Sakra, mi to tady furt... Mi to tady jede na to. Sám se hejbu. Dobrý. A až tady tu zít doděláme, tak to ukončíme. A tady to ještě... Už to máš, Adri, hotový? Jo. Tady to ještě tady nemáš hotový. Ne? Jo, tady to, dobrý. Jako, jestli se vám tady to video líbilo, tak dejte like. A jestli se vám video nelíbilo, tak dejte dislike. Jo. Jestli se vám... A mohli byste to třeba i sdílet, ale... Je to prostě, to je všechno na vás, jestli to dáte, nebo ne, prostě. To je všechno na vás jenom. Papisku bude Adrian Grajcar, YouTube, Facebook, Instagram. Všechno. Možné. Co? Všechno možné. Jasný, všechno možný tam bude. A... Jako jestli se vám video líbilo... Adri, pojď sem, Adri. Tady nám je tam 13, ale každému je z nás 15. Jo, My jsme nás Lukášem jsme jakoby bratové, víte. jo. Nemáme občanku, jsme občané České republiky. Grajcárko, pojď sem. Tak jo, jestli se vám video líbilo, tak dejte like, jestli vám video nelíbilo, tak dejte dislike, koment, pište, odběry prosím dejte, já Adrianovi Grajcarovi. A že čau!